Zdravíčko dámy a pánové, já jsem Filipus a jíte vás u dalšího videa z hry Hercovano 4 z modu Route 56 za USA. No a v minulé epizodě jsme zlikvidovali odpor v Americe, takže Amerika je víceméně celá naše. A probíhaly velké námořní bitvy, velké letecké bitvy stále probíhají, ve vzduchu ještě není rozhodnuto, i když už se to klaní spíše na naší stranu, ale stále v Evropě se aktivně bojuje. No a my se teď zaměřujeme na ofenzívy zde. V Indočíně a v Číně. No víceméně prostě v Ázii. A naše další ofenzíva teď bude směřovat tady tudy. Vidíme tady Slováky. Takže jim zkazíme všem den hodně rychle. Tak a aby jsme to podpořili, tak za něma vyšlu i pěchotu. Samozřejmě naše letectvo je taky docela drtí. Což Amerika bez letectva by nebyla Amerika, to je jasné. Tak, paráda. Tady nevím úplně, tady jsem si nestanovil nějaký přesný cíl, takže nevím, o co se vlastně snažím. Asi je zkusím tady obklíčit. Bum, to se jim docela nepovedlo, tohle z toho. Počkej, tady bychom měli mít volné jednotky, takže takhle. Dobrý, toto se povedlo. Tady přišli o další dost velké území. A ještě, jo dobrý, jinak nikde nemáme další tankovky. To je v pořádku. Tak, no a náš další cíl. Bude teď uklidnit situaci zde a zahájit útok spíše tady. Prostě obsadit, no, tady. Tady. Obsadit, no, tady bychom mohli urychleně překročit řeku, než tady přijdou jejich divize. Tady ta řeka bude důležitá na překročení. Tady válka ve Vietnamu teda začíná, jen s tím, že my tentokrát držíme ten severní Vietnam. Dobře, vypadá to, že řeku jsme tak jakž takž překročili. Samozřejmě potáhneme rychle dál. Bych se potřeboval rychle posunout dál, protože tady to nikdo nehlídá. Už vím, jak to vylepšit, tu situaci s tím hlídáním tady. Aha, oni hlídají, když tady ti hlídají strašně moc území. Ti jsou tu. Ti jsou tu, výborně. Já potřeba by šel někdo s něma totiž. Tak a... Tady ti. To tady můžou snížit na tady tohle. Sakryš. Tady je to problematičtější, jak vidím. Co se stalo? No, dobrý, nic. Tady zkusíme rychle obsadit přístav. Jo, dobrý, tady jsme zase začali hrát na Blitzkrieg. Vietnam za chvilku padne úplně. Dobrý, tady mám trošku strach o... jestli nás neobklíčijou, ale asi to nehrozí. No a teď, tady už zaútočit víceméně nemůžu, protože tady už tak nějak došly zásoby. A tady můžu útočit. Tam potřeba, aby se to stabilizovalo. Jo, a tady teda uděláme další operaci. To jsou oni, výborně. Vůbec nevím, co zase cílem.
A vypadá to dobře. Někam jsme se dostali, tak asi OK. Dobrý. Tady to teda tak nějak teď budeme držet nějakou dobu. Tady v této situaci bych to tak nechal bejt. Tady jsme je taky mohli rychle vyřídit, a jich hlavně potřebovali vytlačit i odsaď teď. Tady já jim potřebuji vzít přístavy, už jsem na to přišel, co se snažím, já se tady snažím, aha, ještě jim to musel vzít i tady, že? To bude trošku složitější operace. Zkusíme tady provést útok. Tady to taky nemůžu odpálit, ty voga to nikde nemůžu odpalovat. Dobře, teď začínám přemýšlet, co vlastně teď chci udělat. Protože tady jsme v takové blbé situaci. Dobře, už jsem si to rozmyslel. Jo, a tady ti. Všichni musí být tady, protože já jinak nebudu moc útočit. Což teď je číslo jedna to, abych mohl útočit. Tak, dobré. Ale tady docela zažívají porážku, nevylodějou se mi někde. Nevypadá to. Jinak tady ještě nemáme jednotky, že? To je škoda. Je zajímavé, kolik tady v té válce už umřelo lidí. 5 milionů a nám 383 tisíc. To je dobré. To je dost dobré, ale tady ta válka bude dlouhá, to už vidím teď. To nebude jak šikanovat Argentínu nebo něco takového. Tady to je úplně jiná váhová kategorie, proti čemu teď bojujeme. Tak výborně, tady jsme se zbavili další části jejich armády. Nice, to taky pomohlo. Se jim to tady trošku rozpadlo. Dobře, já teď budu vymýšlet asi, co mám dělat dál, že? Ty tady, já ty tanky mám vyčerpaný, já s nima nic dělat nemůžu. Tady, kdybych je aspoň vytlačil, tak by mi to taky přišlo docela fajn. Bych zkusil tady jim zabránit v dalším postupu, to by asi byl dobrý cíl. Nechápu, proč se furt se... Aha, ono se to rozpůlilo. Vy to kryjte zde, jsem se rozhodl po taktické úvaze. A tady ti by mohli jít sem a zkusit to tady něco vymyslet. A už se mi zlepšilo zásobování a ještě udělám jednu věc. Tady taky takticky vyšlu sem. Jenom bych to tady taky potřeboval uzavřít. Ale tady teda budu pokračovat v likvidováním. Tady se nám docela povedlo to v té Indočíně. Oni mají teda ještě přístavy, ale už tak jsme jich obklíčili strašně moc. Ty přístavy bych jim chtěl strašně moc vzít.
A ideální bylo, kdyby úplně kapitulovala Indočína. To by skákal vysoko, to by byl úplně nadšený z toho. Tady zkouší udělat zase nějaký útoky, to jim nedovolíme. Oni se snaží jo ještě něco tady podniknout, oni totiž ještě mají zásoby, tohle to není ještě vyřešeno. Zdaleka, jako už se to blíží. Že bude úplně po nich. Ale ještě to tady rozhodně není, ten okamžik. Tady jim to seberu tady. Tady jim to seberu tu. Zkusíme další útok. Tady uzavřeme tohle z toho, tady ten kotel. Přesně tak, ty půjdeš obsadit tady tyto území. Tak, za chvíli začnou mít problémy s zásobováním. Co se na to tak dívám, tak odhaduju, že to dlouho trvat už nebude. A tady potom přijde další drtivý útok. A oni zkouší tady čínské jednotky postupovat, to se mi moc nelíbí. My tady na tom nejsme úplně dobře, tady tu hranici nemáme vůbec skrytou. Tady zkusím takhle ukrátit zase trošku. A pomalu to takhle budeme stahovat. To je mohlo být funkční docela. Kam valíš? Dobré, tady skončili už. Toto je pro ně konečná, tady už nemají kam utíct. Stačí už jenom uzavřít ty kotle, které tady jsou. A vyhnout se Vietkongu. I když ti by nám měli děkovat, ty jsme ho osvobodili. Vietkong jsme jako tady zachránili. No, Čín, no Vietnam, Vietkong jenom jednotka, že jo? Tak. Tímto jsme teda získali obří vítězství. A zahájíme novou ofenzívu zde. Ale připravíme ji trošku jinak, tady tu. Teď zjistit, která to je, že? Tady ta. Tak, tady zaútočíme. To vypadá, zatím to vypadá hodně nadějně. Jak se začali, jak se teď toho všimli, že se něco postralo. Jak se snaží ho hned zmizet. Jenže pozdě, tady to mám dobře opevněný. Tady ti už nezmizí, jo. Část Číny je pryč a já bych chtěl, aby byla i další část Číny pryč. Ti jsou tady, to je v pořádku, ti jsou tu, ty vyšleme... Nyní je vyšleme sem. A posléze budou postupovat spolu s dalšíma tankovými jednotkama kupředu. Tady je zlikvidujeme, opět. Ale... Tady se docela ale držejí, jo. Tady se drží jo hodně dobře, ale to už stejně končí, jo. Už nemají zásoby.
No, tady víceméně fakt prohráli. Tady to byla dobrá akce. Rychlá, ideální. Spoustu jednotek tam padlo. Ideálka prostě. A teď přemýšlím, kde zahájit další ofenzívu. Jak mi se líbí tady to, že jsme tady udělali nějaký větší obklíčení. A nebo spíše, že bych jednu část armády vyslal sem a druhou tady tak do Číny přímo. To se ale ještě uvidí. Nevyslal jsem nahoru tady nějaký jednotky, které se měly přijít. Kde jsou? Aha, je to nezajímá, že tam mají jít. Dobře, no. Ale kurva, mě to zajímá. No dobrý, tak je nechám bejt ještě zatím. Tady zrušíme tady tu jejich slavnou armádu. A tady dáme trošku víc dokopy. Tady to dáme trošku víc dokopy. Tady tak. A tady ti. Ti se vydají sem. Aby to tady pokryli. Tak, to bude ideální. A zbytek tady z té armády. Půjde sem. A nechám to asi jít i volně. A cílem bude se dostat... Ne, jsem až ne. Cílem bude... Počkej, já jsem to dál nastavil špatně tady to. Velice jednoduchý cíl. Brzo teda zahájíme útok, třeba už i teď. Mají nastavený agresivní, mají jedem. Není času na zbyt. Jo, to je vončo. To je přesně vončo. Jen tady skolabovala úplně fronta, se mi zdá. Tam jsme rozbili ten začátek a už nemůžou nic. To dopadlo až moc dobře. Zajímá, kdy se to pokazí. Uvidíme, jak se k tomu cíli dostaneme. Teď tam už došel dech, ale ke konci. Nebo třeba aspoň tu frontu tady nějak ukončit. A to bude ideální takhle. Tady tím ukončíme tady tu frontu. Výborný. Jsem úplně nadšený z tohohle výsledku. Jen tak dál, jen tak dál. Něco takového bych právě potřeboval udělat i tady. Jenže teď už mě fakt došel dech. Taky jsem zabral většinu Číny. Možná Čína úplně kapituluje. Protože z té Číny fakt moc nezbylo. Dobrá, na chvilku to ukončíme, ten útok. Nekonečný útok musíme ukončit, protože tady jsme zabrali většinu Číny doslova za týden asi. Takže tady s tím jsem velice spokojen. Tak, teď tady počkáme. Na stabilizaci situace. Taková stabilizace mi stačí. Se budu potřebovat zbavit tady těch. Nice. A mají vymalováno. Tady přišel, počkat, tady mě zajímaly ztráty. 432 009 milionů. To bych řekl, že je dobré.
Tady teda dále pokračuje likvidace jejich konvojů, protože oni si musí zásobovat tady ty jednotky, což nám hraje do karet. Tady se jaksi už dlouho nebojuje, jo, tady se furt opravuje hlavně teda. Vytávají mini, aha. Proč jsou v přístavu a nefungujou? Přístavu jsou hovno platní. To tady potřebuji držet, že jo? Takže tady tak. Tyhle tady nám, tady nás pořádně dali. Ty dvě letadlovky jsou tady velice schopné určitě fungovat. A tady mi někdo ukradl loďstvo. Aha. Aha. Já nejsem schopný vyrábět víceméně ty lodě. To bude taky problémek. Tak já teď přemýšlím, jestli tady se to pořádně uzavřelo, asi jo. Tady se šoupneme o další kousek, to tak vidím. Proto to může krásně vyjít. Krása, už obklíčujeme. Teď nás ani nechce nikdo zastavit, tak vypadá. Jo, tak tady jsme úplně vybili. Tady Francie přichází o všechno. Ty ve Francii už musela ztratit hodně lidí. Francie totiž taky byla jeden z nejlidnatějších států. S Německem. A ta už na tom bude hodně špatně, jak vidím. To byla docela dobrá operace. A už je i víceméně splněná. Oni se nezastavují, jdeme dál prej. O tak proč ne? Dobré no. Tak s jednou tankovou armádou jsme právě zničili celou ta... Aha, oni tady teď měli uzavřít. Jo, tak teď to jsme jenom uzavřeli tady tohle. Tak to, už tomu rozumím. Už chápu, o co šlo. Jenže tady jsme na tom docela blbě. Tady přemýšlím, kde bude ideální zaútočit. Už jsem to našel. Stáhneme jednotky odsaď. Třeba takhle. A nový cíl je nějak zlikvidovat tady tuhle z tu jejich armádu. Prostě druhá část útoku. Tady se nám to povedlo nádherně teda. Geniální. Počkej, proč tady mám nějaké jejich divize? Dejte mě s těma vašima divizema pokoj. Doslova se tady je válka, oni mě tady furt darovávají svoje divize. Hrozný. Tak, další katastrofa. Tentokrát vidím, že tady dost Italů, Slováků. Tak, ty si můžou založit masové hroby už. První část ofenzivy vyšla víceméně bez problému. A to byla taky ta méně složitá část. Ale jich tady dost, jako to se zase musí nechat, že jich jako fakt dávám hodně. To je dobře. Výborný. Tím jsme uvolnili zase další dost velkou armádu.
No a nyní teda využijeme tady tyhle ty, co se blíží sem a cíl je tady takhle se seknout. Což jestli se nám povede, tak to pro ně bude další katastrofa. Jenže tady to nebude tak jednoduchý, protože tady mají vodu. Jenže my to máme přesilu jak blázen. A můžu to docela jednoduše doplňovat, ty ztráty. Teď se podle mě do toho vložila pěchota. Ta pěchota je lepší na nějaký to překonávání těch překážek. No, uvidíme. Tady já se teď budu muset chvilku počkat s těma tankama, protože tady bude zásada udělat to, základní bude teď udělat tohle. Teda to je marnej boj docela, teď už by to mohlo vyjít, ale. Ono ani nevypadá, že se tam tentokrát vyslali posily, což je chyba. To měli udělat. Protože tady už není řeka, takže tady skončili. Bum a je to. No a vzhledem k tomu, že jsou bez posil, bez výbavy a bez všeho, tady mají jenom, tady mají jedinou výhodu a to jsou ty jich hory pojebané. Mě tady vysírají už. Mě zase odrazili prostě. No, no, to jsou prostě ty jich hory. Tady teda prozatím uděláme útok dál. S těma tankama tady zkusím obsadit nějaké ty hory. Ale plán je asi už teď viditelný. Plán je totiž tady takovej. Tady rovnou vyšleme jednotky tady dál. Není vůbec nač čekat. Dobrý, tak tady jsme hned vyhnali z těch hor. A kapituloval jim spojenec další. Tak tu Čínu už fakt víceméně teď ztratili, tady už není o čem diskutovat. Držíme většinu Číny. Za roku se půjdeme podívat i do Evropy. Jinak, co, jak to vypadá s letectvem? Těžké boje pokračují ve vzduchu. To už jim zbyl jenom, ale tyvo, už jim toho moc nezbylo. Tady sam, tyvo, tady lítalo tak 13 000, ne? Tady lítali obrovský počty. Takže už jim toho fakt moc nezbylo. Je to s něma špaténka, prej. Proč mi tady nelítají ty letadla, to je chyba. Tak. Hned to bude lepší. Zkusím teď zaútočit odsaď. A vytlačit je teda i tady z těch hornatých částí, což bude hrozný. Sakryš, teď mě hned zastavili, to byla zrada. To je hodně risku, ale já počítám s tím. Můžou si sem vůbec teď posílat zás? Můžou. Ne, nemůžou, počkej. Ne, můžou, přes Pákistán. Jim sem teď můžou proudit vojska. Výborně, mám tady tyhle ty srandičky. Jak to vypadá, že to s tím Německem bude na dlouho? Tak jim zlikvidujem pořádně průmysl. Tak a užijte si to. Jak se to postaví, tak v tu chvíli budu moci likvidovat. Jinak tady jsem to fakt jako udržel, jo? No tak to už je hodně srandovní. Jim se fakt rozložila armáda, nebo teď to tak vypadá ještě víc, než to tak vypadalo před chvilkou.
A tady to bude těžší ty bitvy už. To mi je jasný. Ale pro Němce bude katastrofa, až úplně kapituluje ta Čína, protože tu chvíli se dostanou do takového chaosu. A už teď o to nemají daleko od té kapitulace. Bez do té války vtáhneme Indii. Kterým potom veselé slavnostně předám tady to území. Co je tohle za území? Ještě zase nějaký další stát. Tak. Jestli obsadím tady tohle z toho místa, tak je to pro ně opravdu asi už nejspíš konečná. Ne, tady ještě můžou procházet. Tak, rýš. Jdeme jim sebrat teda i tohle. A tady to bude další složitá operace, jako... To bude na vrstvy tady. To bude na vrstvy tady ten boj. Čína je víceméně vyřešená. I když furt se snažijou tady vysílat svoje armády. Jenže tím jenom oddalujou... jasnou porážku. Zautočíme i tady, nebo se o to aspoň pokusím. A tady mohl být cíl ta Lhasa. Lhasa by byl zajímavý cíl rozhodně. Tady se to snaží ho nějak zastavit, docela marně. Dokud tady nejsou připraveni, tak to ještě zautočím. Bych tady potřeboval likvidovat dál, jenže to je taky problematický. Tady v těch místech zrovna. Bych tady potřeboval zlepšovat zásobování, ježišmarja, co to je. Škoda, že mě z té Lhasy vytlačili. Tady by se totiž udělat další taková nepříjemná věc pro ně. A to jim vypnout tady tohle sto, a to bude chvilku trvat. Než se mě povede. A tady ta další část z té operace bude složitější, jak vidím. Nevylodějou se mi někde. Mám pocit, že ne, a co kdyby. A hele, tady už něco máme. Jinak. Nice. Nevím, jak drtivý to bude, doufám, že podobně jak atomovka. Pes to bude stejně drtivý jak atomovka. Tak 22 jako na jedno tady to políčko, no to je pro ně konec. A tam to ještě postavil docela dost, to by mohlo úplně zničit průmysl. Protože tam ta likvidace byla opravdu hodně velká, 999, to by něco jako maximální asi, 5000 tam asi nešla dát. Tak. A to je všechno, a teď se jdu podívat, jaký je rozdíl mezi tady tím a atomovkou. Toto má teda těch 999 strategického bombardování, co má teda ta atomovka? A nevím, co to dělá, jaký to má, jak moc drtivej to má účinek. To je asi jedno. A já ji stávkujeme. Jak je to možné? Jak si to můžou dovolit?
Tak, teď jsme začali bombardovat našima novýma raketama. A není pravda, že by se jim to líbilo. Rozhodně z toho nadšení nejsou. To je 102? To se zbláznili, ne? Proč by tam někdo měl 102 divizí? Co to dělá ten Němci? ...53 dohromady, dobrý no, jako. Doufám, že tady toho zásobování budu pomaličku zlepšovat. Bych samozřejmě mohl zaútočit tady, jo. Což bych asi fakt mohl. A teď se mě úplně nechce. A nebo rozjet frontu někde jinde úplně. Takže tady bych to musel nějak uzavřít. Že tady v tom hornatým terénu je toho těžký, že mě tady vytlačili a spojili se zase, sakryš. To mi neříkejte, že mě odrazili. V podstatě musíme vyhnat, ten životně důležitý úkol. To je sradda. Bych potřeboval tohle sto. Protože prej opravuju strašně... Ježiši. Prej opravuju strašně moc věcí. Tak a tohle sto by mě mohlo docela hodně pomoct. Protože tam je toho docela dost rozstřílenýho, tak se na ničemu divit, že to úplně nejede. To není možný. I tady už mě dali docela pěkně. Daj mi to vysvětlit. Musí to přece vyjít nějak. Aha, teď taky dělají prd totiž. A přičemž už vypadá, že tady jsou docela opravení. Tak, a už je nastrali takovým způsobem, že se jim tam teď vylodím. Nebo jinak. Tak. Jdeme na to. Počkej, oni tam nemají jediného, jsou idioti, oni to ani nechrání, jo. Neříkejte mi, že se to podaří úplně všude. Ježišmarja, to jsem ještě neviděl, tady nás chytli jedině. No to jsou šašci, ale dobře, tak to asi to ukrátíme o dost. A teď bych měl teda požadavek, už tady opravdu tady na ty. Jsem to udělal. A hýbaj do Evropy. Tady tam vyšleme taky, samozřejmě. Ne, Němec totiž vypadá, že na to úplně sere. Tak počká, tady bychom to ještě mohli zvětšit, to naše vylodění, a to o dost. Třeba Paříž schramstnout. Teď sem stejně dojdou posily. Počkej, jako co dělají? A už jdou. Už valijou, Němci. Němčeři už teda valijou, tak to bylo jednoduché vylodění. Den D, Overlord. Úplně jednoduchá operace, jak vidím. Tady si to zabereme takhle.
Tady by to co nejrychleji chtělo nějaký posily, ale... Tady přijdou za hodně dlouho. Takže se tady budu muset vystačit s tím, co mám na nějakou dobu. Ty tanky. Tady to geniálně vymyslím. A zahájíme tady rychlej útok. Dokud to nikdo není, tak zkusím, aby kapitulovala Francie. Nevím, jak moc velká je ta šance, že se mi to povede. Nevím, ani to mají většinu divizí, oni totiž budou mít jinde, jasně. Jo, a měl bych ale zase spravit tady tohle z toho. A to samý tady ti. Ale dobrá ofenzíva, mně se líbila tady tato ofenzíva, ty vole, ale už se tady stahují mračna nad nama. Kde jsou ty posily? Doufám, že sem jdou, jo, tady už valijou, ale moc pomalu. Počkej, my jsme tady ještě nezničili. Jak to? Tak už je dotentujte. Bych mohl začít likvidovat i Evropu. Kdyby se mě chtělo. Teda Evropu, Španělsko. Mají štěstí, že se mě moc zatím nechce. Ukončíme útok. Mám zaútočit i na to Španělsko. A proč ne, já tě prdel. Oni stejně nevypadají, že tam toho mají nějak moc. Taktickým Černu Gibraltar. Tedy se mi takhle jednoduše povedlo nechat kapitulovat Španělsko, tak to je pro Španěle hodně špatná zpráva. Tak, no a teď stačí. Jet podél, no to je cíl tady tohle. Dáme cíl všem, tak nějak. Tak, spouštíme to. Jsem zvědavý, jestli se nám to podaří, tady tohle ten útok. Hodně troufalej. Rozhodně hodně troufalej. Oj, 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 to volí. Bych potřeboval, aby kapitulovali co nejrychleji, ale... Tady to zkusím urychleně. Nějak ještě zabrat další části. Je jich potřeba, aby právě kapitulovalo to Španělsko. A to v nějakém rozumném čase. Výborně. Máme volnou tankovou divizi. Tady tak nějak prostě dí. Yes! Povedlo se. Zničte Gibraltar. Nice! Rychle na posilu se vrátit. A počkej, to kapitulovala i Británie, jo? Tak to bylo jednoduchý. Ty, ale oni nás tady docela rozdrtili. To nevadí, stačí se udržet. Nemám ty posily. Ježiši, jsou ještě hrozně daleko. To vyjde, já tomu věřím. Teď tady na chvilku přijdou naše posily, tankový a všechno vlastně. Ježiši, ty už tam jdi taky, prosím tě, tady nezdržíme, běž tam bránit.
To je škoda, že tady, počkat, já teď vlastně mohl udělat ještě jednu věc, o které oni nemají ani shine. Já bych je tam mohl vybombardovat. No vybombardovat, já bych pro mě musel připravit opravdu hodně stíhaček tady, to uděláme v příští epizodě. A začne jim házet a tomu vybomby pod nohy. Ale jde vidět, že, jako, že většinu jednotek měli tady soustředěných a ne tady. Že jsem opravdu museli přitentovat ty divize, takže se nám to hodně vyplatilo. No, jak říkám, uvidíme posléze, jak to tady půjde dále, takže tak, já se vám za sledování, budu rád, když dej like, odběr komentář, no u dalšího videa, čus.